Vítám vás u čísla ptáka pohromáka a soutěže v hádání. Zkuste uhádnout obrázek dřív, než ho dokončíme. Začínáme! A nemůže to být třeba člověk na měsíci? Není to kráva? Aha! Miska psího žrádla? Mohl by to být los. Je to had? Nebo ryba, která se bojí vody? Hromada sněhu? Kámen? Páni, dům! Páni, to vypadá dobře. Moc pěkně jste to uhádli. Navíc už nemáme čas. Uvidíme se příště. Naschledanou!